tak u kamery mám Honzu Sikoru z U19. Honzo, jaký ten zápas pro vás byl proti druholigovému Ačku dneska? Tak určitě to byl pro nás kvalitní soupeř, vyzkoušeli jsme si po dlouhé době dospělý fotbal. Je to opravdu velký rozdíl, hlavně v rychlosti, důrazu, takže jsme byli docela zaskočení, ale snažili jsme se bojovat. Byla pro nás čest zahrát proti našemu Ačku a snažili jsme se to dát všechno, když to nevyšlo. No. Co vám před zápasem říkal trenér Vrtělka? Tak říkal nám, aby jsme se nebáli hrát, aby jsme si to užili, protože nás čeká v neděli důležitý zápas v body, ať si to jdeme hlavně užít, dáme do toho všechno, což se nám částečně povedlo a částečně ne. Ty jsi tam měl v prvním poločase takovou šanci, mohl si dát gola hlavou po centru, proč to nevyšlo? No, tak to těžko říct, no. Snažil jsem se to tam umístit, ale byl jsem k tomu zády, takže jsem moc nevěděl, kde je branka pořádně, ale co se dá dělat. A jak bys si zatím zhodnotil vaše vystoupení v dorostenecké soutěži? Tak musím říct, že ze začátku se nám docela dařilo, když jsme vyhráli 4 zápasy po sobě a pak nám to nějak upadlo. Teď máme docela, že jsme prohráli, myslím, 4 zápasy po sobě, takže teď se nakladně budeme snažit urvat nějaký body, teda tady doma s Kladnem a doufám, že to konečně vyjde. A zopakujeme takovou dlouhou sérii, jako jsme měli na začátku.